Tak Buchy, dneska to byl tvůj zápas, jak jsi užil souboj s Anglií a vítězství 4-3? No, bylo hodně střel, první poločas to bylo klidnější, ale jako dostali nás do nervů a myslím si, že jsme to zvládli a tady šlo hodně o psychiku tenhle zápas a myslím si, že manšaft to zvládl skvěle a teď jenom doufat, jak dopadne Turecko-Itálie, aby jsme se dostali na Euro. Jak bys popsal tu situaci před gólem na 4-2? Tam Angličan šel do souboje ve vápně a Jarda to pak trefil přes celý hřiště. Jak jsi to viděl ty? Těžko říct. Bylo to těžký. Já jsem, ten míč je hrozně rychlej, klouže to tady a ta palubovka je hrozně těžká na tohle a tam hráli fakt jenom centimetry, no, abych to chytil. Který zákrok byl podle tebe nejdůležitější, na který seš ty teď osobně nejvíc pyšný? Jako, nechci to říkat nějak blbě, ale měl jsem dost zákroku, ale teď v té poslední minutě, nebo respektive v posledních vteřinách, si myslím, že jak jsem tam šel do toho rozkleku a on mě trefil do žeber a odrazil se to naštěstí, to mě mohl v klidu propálit. Myslím si, že jsem měl trošku štěstíčko a naštěstí to nebyl gól a zvládli jsme to.